Málem jsem to vzdal. Pavel Mončko. Tohle není pytlík s drogami. V tom pytlíku jsou vlasy. A takových malých svazků vlasů jsem ještě před 3 lety mohl na zemi svého pracoviště vídat čím dál tím více. A to jsem nemusel pracovat ani v kadeřnictví. Pracoval jsem jako test inženýr elektroniky v Automotiv, kde jsem měl na starosti testování LED osvětlení automobilu. Byl tam enormní tlak na pracovní výkon. A asi až po půl roce mi to docvaklo, že dělám práci, která mě vlastně nenaplňuje, která mě vyčerpává. A ten mizerný plat byl opravdu nedůstojný. A ono, neustálý stres a vysoká hladina stresového hormonu kortizolu může v těle vypínat různé funkce. Například zastaví růst vlasů a způsobí jejich vypadávání. Nemohl jsem tomu věřit, ale to se mi opravdu dělo. Jednoho večera tak tupě doma koukám do zdi a v tom se ozval takový slabý vnitřní hlásek. Máš navíc. Něco se ve mně hnulo, naštval jsem se a rozeslal jsem svůj životopis do několika společností, abych si následně našel novou práci. V Litovli, ve výrobně dámských tamponů, jako elektroinženýr. Konečně jsem dostal normální plat, ale nebylo to jen tak zadarmo, protože jsem původně z Frýdku místku a práce byla v Litovli, je to 110 kilometrů. Takže jsem řešil stěhování, buď jsem mohl jít do Olomouce za 15 000 měsíčně, nebo někde do Litovle za 13 000 měsíčně. Ale našel jsem zajímavý inzerát, taková větší garzonka za 5 500 měsíčně. Voda tam byla, elektřina také, nefunkční topení, ale to si opravím. No, ta garzonka, to byl předělaný bývalý prasečí chlívek. Ale bylo to ekonomicky výhodné, takže hádejte co, nastěhoval jsem se tam. Říkal jsem si, to bude dobrodružství, spartianské podmínky, nová práce, litovelské Pomoravy. To je životní výzva teprve. Teď to bude stát za to. Situace ale byla mnohem horší. Začalo to již první den v mé práci, kdy asi v polovině směny mi zazvonil telefon. Lada, otcova známa, co může chtít? Ahoj Pavle, musím ti oznámit, dneska jsem musela tvého otce odvést do nemocnice, bylo mu hrozně zle. Tvrdil mi, že je mu na umřetí. Tak ať o tom víš, zavolej mu odpoledne, nebo se za ním rovnou zastav. Ahoj. Věděl jsem, že to nebude žádná banalita, protože již delší dobu můj otec se potýkal s různými problémy. Měl poruchu příjmu potravy, vypadával mu zrak. No a asi o týden později jsem šel do frýdecké nemocnice za panem doktorem Jurenkou. Byl to onkolog, abych si vyslechl zprávu, kterou nikdo z nás by nechtěl slyšet. Trvalo to asi 20 minut, ale když to hodně zjednoduším a zkrátím, bylo to vlastně, je mi líto, ale musím vám oznámit, že váš otec umírá. Metastázy má rozlezlé snad ve všech důležitých orgánech. Léčba je proto naprosto vyloučená, zabila by ho. Musíte se připravit na to nejhorší, dáváme mu pár týdnů, možná maximálně 2 měsíce. V tu chvíli se mi zbořila má představa o krásném, ideálním, láskyplném světě. Ale i přesto jsem každé ráno musel vstat z postele, jít do práce, nahodit úsměv, že jsem nadšený, zapálený zaměstnanec a že jsem ochotný pro firmu udělat úplně všechno. Byl jsem přeci ve zkušebce. Nikdo z kolegů netušil, čím si procházím ani kde vlastně bydlím, což je možná dobře. Po práci jsem několikrát do týdne nasedl do svého auta, jel jsem za otcem do Frýdku místku
abych s ním mohl trávit čas, abych se následně vrátil večer do prochladlého bytu, kde se mi mezi tím rozkvetla plíseň na zdech. Nastěhovali se mi tam myši, takže to všude šustilo a nedalo se ani spát. Prádlo jsem sušil na půdě, protože tam byla vlhkost. Byl jsem zoufalý a vyčerpaný. Chtěl jsem všechno zabalit. Nasednout do auta, vrátit se do svého rodného města, tam se zabouchnout v bytě a na všechno se prostě vykašlat. Jenomže opět jsem uslyšel ten vnitřní hlásek. Nesmíš to vzdát, pokračuj, nevzdávej to. Zatl jsem zuby a začal jsem po práci řešit intenzivně problémy s bydlením, odstraňování plísně, vyhánění myší, lepení děr, montáž, kamen a nevím co všechno. V Litovli bydlím dodnes, už v o něco lepším bytě. Všechny ty problémy s bydlením jsou vyřešeny a z vlasy už to také není tak špatné. Bohužel, jak pan doktor předpověděl, můj otec zemřel ve věku 62 let, asi 2 měsíce po tom oznámení. Ale v tom nejhorším období mého života jsem si uvědomil jednu zásadní věc, že ačkoliv se nám v životě občas můžou dít situace a okolnosti, které jsou velice nepříjemné a nemůžeme je ovlivnit, tak jako jsem nemohl ovlivnit to, že můj otec umíral. Nesmíme to vzdávat, nesmíme. Kdybych to vzdal, neměl bych dobře placenou práci. Měl bych jistě méně možností, než mám dnes. Možná bych zde ani nevystupoval. A s každým dnem, kdy se nevzdáme, vytváříme si světlejší budoucnost, na kterou jednou třeba budeme hrdí. Děkuji.